Protože přijíždějí nám Martin Vlček a Jindřiška Žáková s Fordem Fiesta R5. Pepík naviguje ze všech sil, aby nám tahle Fiesta neprouchala rampu. Krása, vládají, to jsou to velcí závodníci. Martine, tak co, hrdý příklad. Máš nějaký citový stán dlouhodobý? No, vždycky se říká, že tady nesmíme mluvit prostě. A můj vztah je takový, že jsem ještě ani jednou nedojel. Takže já bych to chtěl zkusit s Fordem teďko. Je to, jestli se nepletu, třetí pokus. Jindřiška to řekne, přesně ano, kýve, tak je to správně. A poprvé s Fordem. Jelikož se nám s Fordem docela daří letos, tak v to pevně doufám. Já se teď zeptám Jindřišky, protože ty jsi loni do toho skočila rovnýma nohama. Nechci se tě dotknout, z ne až takovýma úplně zkušenostma, takže dneska spíš před tebou smekáme, protože už jsi seděla v mnoha rychlejch autech, jak to vnímáš ty, protože jste udělali obrovský kus, bych řekl, na vzestupu, na rychlosti, na spolehlivosti, jde vám to hezky, tak jak vnímáš ty auta, kterýma jste teďka prošli? Pro mě je to určitě obrovská změna, protože, jak jsi říkal, tak jsem jezdila převážně v Haraboších a pak, když jsem přesedla podle Martina do té S2 tisícovky, tak jsem se byla celá vykulená, protože to bylo vážně hodně rychlý. A už jsem se na to, jako dá se říct, zvykla, i když jsme přesedli do toho Forda, tak mě to i tak překvapilo, že se to furt může zrychlovat. Jo, takže, ale super. Tak a teď už bychom měli vidět vlastně asi, jestli koukám správně jednou vozy kategorie R5. Yeah.
Dneska si to užili, myslím, naplno. Nakonec je z toho pátá příčka, a tak z toho budou i poháry za třetí místo ve třídě 2. Tak já myslím, že nakonec neodjedou zklamáni, když včera rozhodně si to asi neužívali tak úplně, jak chtěli. Martin Vlček, Jindřiška Žáková v barvách Svármeta Motorsportu. Jsme měli olej úplně všude. No, a to byl výsledek toho, že v podstatě jsme neměli mazací tlak, museli jsme dolívat kde co od všech možných převodových olejů do motoru a tak dále, takže jsme strašně rádi, že jsme to vůbec včera dostali do cíle. No a dneska už to kluci spravili, zaplať pánbůh, teda se trošku změnil charakter rychlostních zkoušek, takže jsme se docela svezli. Jak se tě Fiesta udobřila? No, Fiesta si mě udobřila, já jsem ji asi přechválil před závodem, takže večer si ještě popovídáme, jak to bude dál. Snad tam na té fotce moc tak budeme vidět, Karle. Tak, po téhle krásné Fiestě
opět krásný produkční hůz. Další věc, co by šel z Evo 9. Hlavě, jo, kupy to tentokrát. Lubír Firlán, Daněk Jurka.